Danilo se sebou přivezl, no, přivedl tady na Hlavního domu celkem i velký fanklub s plachtama a se vším. Což samozřejmě mít podporu v ringu je strašně super a žene vás to dopředu, tak uvidíme. Oba dva kluci relativně mladí, no relativně jsou mladí, tak uvidíme, jaký ten zápas bude mít průběh. Zápas je vypsaný na 6x3 minuty, takže já doufám, že uvidíme víc než jedno až dvě kola. Vojta opět můžeme vidět, že je otočený, že vlastně, že je to levák v opačném gardu. Snaží se vytahovat přední. Hodně pohyblivý. Tak teď Danilo krásně trefil a Vojtu máme na podlaze ringu a dojde k prvnímu počítání. Tak, ale je to dobré. Vojta vystřelil hnedka nahoru a chce pokračovat. Tak Danilo krásně zabalený, zatím moc teda nepracuje, ale co se týče obrany, tak dobré. Začíná pěkně přes tu zadní ruku, jak jsme si říkali, že na leváka musíte něco poupravit, takže většinou začínáte přes tu zadní ruku. To krásně dodržuje. Škoda, že to zůstává zatím o jednoho úderu, ale uvidíme, jsme v prvním kole zápasu. Vojta každopádně v tomhle kole aktivnější, více úderů. Tak co musím ještě vypíchnout, tak je Danilovo zakračování soupeře, kdy vlastně nenechá Vojtu utíkat mu a moc lítá, že se vždycky snaží ho zakročit a podržet si ho někde v rohu nebo v provazech. Je to super, vzhledem k tomu, že je vlastně i menší, než je Vojta, tak se musí k němu dostat a tomu bude zatím moc pěkně. Tak a teď Danilo trefil krásný čistý spodeček a bojím se, že tohle zřejmě Vojta už nerozdýchá a nerozdýchá. Opravdu přesně krásně trefený. Tyhle spotky prostě bolí. Tak pěkný výkon Daniel Hončaruka.